Ahoj děti, podíváme se na stranu 38 na úvodní rámeček žlutý. Dělit číslem 3 bez zbytku můžeme pouze násobky čísla 3, které to jsou 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Ale když se podívám na ten další rámeček, tak tady vidím, že číslem 3 je děleno číslo, které není násobkem čísla 3. Takže pojďme se podívat na video, tam si to vysvětlíme. Ano, 11 děleno třemi. Kolik to je? Pomůže nám číselná osa. A nejdříve najdeme nejbližší nižší násobek čísla 3 a ten vydělíme třemi. Takže hledáme násobky čísla 3. Teďka si představíme jedenáctku. A nejbližší násobky čísla 3. To jsou 9 a 12, jenže my nehledáme nejbližší, jenom nejbližší, my hledáme nejbližší nižší násobek, a to je 9. A teď vydělíme třemi. 9 děleno 3 rovná se 3, takže už máme 11 děleno 3 rovná se 3. Ale to není asi všechno. Mm -hmm. Rozdíl mezi číslem, které dělíme dělencem, a nejbližším nižším násobkem. Napíšeme jako zbytek, tak počkat, to si ještě nechám vysvětlit. Aha, to je tohleto. 11 minus 9 rovná se 2 a to je zbytek. Mhm. Ukážeme si to na kolečkách. 11 koleček děleno třemi. Tvoříme trojice. A ty se nám podařilo vytvořit tři. Jedna trojice, druhá. No, teď taky 9 děleno třemi rovná se. Tři. A co ten zbytek? No to jsou tady ještě tyhle, ty, tahle ta dvě kolečka. Bez já už bych asi věděl jak. Takže se podíváme do cvičení jedna. Zadání vypočítejte. Tak jdeme na to. 19 děleno třemi. No ale já si na to vezmu ještě na začátek číselnou osu. Jak mi to tam bylo ukázáno. Takže 19. Najdu si na číselné ose, to je tady. 19. Děleno třemi. Říkalo se tam nejbližší nižší násobek. Čísla 3, když dělím třemi. Tak to je 18. Tak já si to semhle sem taky poznamenám. 18 děleno třemi rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6. No tak to už bychom měli vědět. Rovná se 6, jenže nezapomeneme na tenhle ten rozdíl. 19 minus 18 rovná se 1. Takže 19 děleno třemi rovná se 6, zbytek 1. Pokračujeme dál. 25 děleno 3. Už víte, jaký je nejbližší nižší násobek čísla 3? 25. Nejbližší nižší násobek 24. Ten vydělíme. rovná se 8 a zbytek 1. No není zas tak těžký. Tak. Jedeme dál. 7 děleno třemi, takže 7 děleno třemi, nejbližší nižší násobek 6. vydělíme třemi rovná se 2, jenže tady nezapomeneme, že 7 minus 6 rovná se 1 na zbytek 1. Fajn. Ještě tady máme něco v prvním sloupečku. 14 děleno třemi. 14. Aha. Nejbližší niž, nižší, ne nejbližší, je, musí být nižší. 12 děleno 3 rovná se 4, ale pozor, tady není jenom zbytek 1, tady je zbytek 2. Takže na to, abychom nezapomněli, tak první sloupeček jsme udělali za pomocí číselné osy, tak pojďme ten druhý udělat bez pomoci číselné osy. 28 děleno třemi. Tak, v hlavě nejbližší nižší násobek je 27 děleno třemi 9, 28 bez 27, zbytek 1. Tak, 5 děleno třemi. Nejbližší nižší násobek čísla 3. 3 děleno třemi 1 a 5 bez 3 se je 2. Ještě nám dvě zbyly, zbytek 2. 13 děleno třemi, nejbližší nižší násobek. 12 děleno třemi, 4 a ještě mě jedna zbyde. 20 děleno třemi, nejbližší nižší násobek. Huh. Uh, jo, 18. 18 děleno třemi rovná se 6 a ještě 20 bez 18 2. Tak, dobrý, tak teď vy, 17 děleno třemi, nejbližší nižší násobek. 15 děleno třemi rovná se. 5 a ještě zbytek je. 8 děleno třemi. A zbytek 2. Teď jsem vás tam nechal trochu. 16 děleno 3 rovná se a už tady nenapíšu ani nejbližší nižší sami. Už ho víte, už jste viděli, rovná se. Zbytek 1. 21 děleno 3. Mm -hmm, žádnej nejbližší nižší. 21 je násobek čísla 3, takže to je 7. No a zbytek rovná se 0, čili když by se tam ten zbytek nenapsali, tak se vůbec nic není. Tak, rozumíme dělení se zbytkem číslem 3? Ano, to jsem rád. A jestli ne, no tak budou další videa, kde si to více procvičíte.